Ma
A víťazný tým, vodce Bromov. Thank you.
takže to jsem si trochu zaspomínal, vypadá to tady trošku jinak a určitě k lepšímu. Já bych chtěl říct, že bromovský fotbal je určitě pojmem, já už jsem potom v těch dalších kategoriích, jako byli žáčci, dorostenci nebo muži, už jsem si v Bromovi moc nezahrál, protože pak už jsem hrál spíš okresní přebor, nebo i soutěž jednou chvíli, takže jsem spíš jezdil tady po okolí jako hráč i potom jako trenér mládeže. A jsem taky rád, že tady jsou i děti, my tady s Pavlem Vítkem, s Petrem Vítkem se teď snažíme trochu pomoci přes moji nadaci tomu, aby mládež mohla sportovat a mohla hrát a já si myslím, že to je velmi dobře. A zatím samozřejmě stojí i tady vaši slavní fotbalisté a jsem velmi rád, že i Bromov potřeba s rukou, protože bromovský fotbal je určitě něco, co k tomuhle městu patří a určitě má slavnou historii a doufám, že i budoucnost. Takže ať se Bromov je daří. Děkuji panu vicepremiérovi Pavlu Olbrákovi. Poprosil bych pana Pavla Hečka, radního Královéhradeckého kraje, aby byl tak hodný a také promluvil k lidem, kteří se přišli podívat na dnešní předávání bromovských legend, nebo uvádění bromovských legend do sítě slávy. Milé dámy, vážení pánové, vzácní hosté, já vám dneska tu velkou povinnost vám tady předat zdravici Královéhradeckého kraje, takže je mi to velice příjemné. 90 let bromovského fotbalu, to je úžasná cesta, když vidím, jak se slaví 90, tak už se na ní těším, až ji někdy budu slavit taky, jestli se jí dožiju. To patří od tomu. Přátelé, bromovský fotbal má za sebou velikou cestu. Když vezmeme ty aktivní hráče, tak to je těch 90 let odříkání potu a potom bolestí těch kloubů a když to vezmeme z těch aktivních členů, kteří zajišťují celkovou tu administrativu, tak bez nich by to taky nešlo. A bez těch všech lidí by jsme tady nebyli. Pojďme jim všem za to potleskat. Velký potlesk všem. Já jsem gesci na Královéhradeckém kraji, mám na starosti granty dotace, takže teď tam děláme velikou změnu a budu velice rád, když hodně finančních prostředků bude do sportu. Je to taková moje priorita do sportu jak velkých hráčů, tak i těch malých dětí. To si myslím, že je to nejdůležitější. A druhá moje gesce je regionální rozvoj. Musím vám říct, že mě velice těší, když to v našem regionu tady na Bromovsku máme takovéto výročí a máme tady takový oddíl, který má za sebou takovou historii. Opravdu mě to velice těší. Takže vážení přátelé, přeji bromovskému fotbalu fyzické zdraví, finanční zdraví, hodně úspěchů těch sportovních, ať je ta tabulka nahoře nebo dole a ať se nám prostě všem daří a za těch 10 let, až tady bude ta stovka, ať se tady sejde. Takže krásné odpoledne a ještě jednou užijte si to tady. Děkuji panu Hečkovi, tatínu Královéhradeckého kraje a dovolte mi, abych zahájil už uvádění bromovských legend do síně slávy, jak jsem řekl, jich tak už 25. Jestli dovolíte, uděláme to tak, že já vždycky se pozvu na pódium člověka, který bude ten, který uvede tu bromovskou legendu a potom vyhlásím ten jméno bromovského fotbalisty, který do té síně slávy vstoupí. Když dovolíte mi, abych teď pozval na pódium paní starostku police Valdetu Idu Jenkovou. Zároveň je dovolte, abych poslal nového člena sítě slávy Bromovské Kopané, jen pan Jaromír Louda. Jaromír Louda. Pamaluji, že je to dojemný moment, takže kdyby náhodou se tady chlapci fotbalisté rozplakali, tak jim to nemějte za své. Naopak i podpořte potleskem, protože do síně slávy se nevstupuje každý den. A přeci jenom tohle jsou lidé, kteří pro Bromovskou Kopanou hodně udělali a určitě mají na svém kontě spoustu zdraví. Děkujeme, já na Miroslava Geislera.
plnilo se ti tady tady, no? Vás poprosím, abyste uvedli úsměvné slávy Miroslava Janovského. Miroslav Janovský už bohužel není mezi námi, takže za něj přijde na ten text pan Miroslav Janovský, vaši syn. Miroslav Janovský, starší se narodil v západních Čechách, vládu prožil na zakarpatské Ukrajině. Na začátku války se rodina vrátila do Čech. Byl papí u Náchoda v tiskárně. V Náchodě se učil tiskařem, po válce se z rodiči přestěhoval do Hrmánkovic, odkud dojížděl asi 4 roky do Krumlova. Nepopadnou hrál v Babí a v Krumlově závěr kariéry stál v Olivětíně. Jeho syn Miroslav Janovský je ten, který za svého otce přebírá polský slavné svobodné číslem 27. Rád jsem Václava Kotála, bývalého fotbalistu a současného trenéra České 15. A poprosím vás, že byste byli takový a uvedu s nimi slávy pana Zdenka Macka. Zdenka jsem začíná s fotbalem, že asi toho nezrovna pak do mě bude tady opustovaný celice na metrový to Romulu Gerník celou svou kariéru. Aktivně hrál to má 30 let, v závěru hrát kariéry trénoval B tým. Potom se 5 let věnoval žákům Slovanu, ale byl i pro mořský tým. To je pro mě Zdenka Macka. Přijím sám hodinu, že potom je pořadu do číslu 28. Ty vole, ty jsi jak malý kluk, ty vole, pojď sem, vole, jo, já díka. Mě se možná, když jsem třeba se tě zajímal, jenom moment to zvedí, co si pamatuju, dával v záloze a jak jako se to vyzýval proti hráčům, a když jste viděli, jak vlastně se dostal s těmi, kteří mu chtěli gratulovat, až to bude úplně klajně, klajně soupeře, aby možná zautočil, už byla taková vzpomínka na aktivní léta. Takže děkuju Moskva, děkuju potom Václavu Podálovi a poprosil bych Jiřího Lindra, brankáře klubu Králové. Poprosím bych chtěl rozhodnout hodní a uvedu si mě slávy Honzo Majďáka, respektive Jana Majďáka. Začíná v roce 64, což máte slovo Brunov, v Brunovsku hrál. Poté v roce 72 ale hrál svůj první zápas za A tým a hned střelil dvě branky. Původně se opět vrátil do Brunova, kde za A a B tým odehrál 263 zápasů, ve kterých nastřílel 121 branek. Krásně záležel více, věnoval se také trenérské práci. Honza Majďák, ještě si něco přelezmi, přelezmi si ještě tašky. To už neunesu. Krátce, jo. Ale chlapi, pohodě, díky vám. No, my to uděláme na svůj pořád takovou maličkou improvizaci, protože improvizace neměl by mluvit v tuto chvíli, ale s Honzou jsme se domluvili, že Honza má něco na srdci. Takže Honzo, já ti dám mikrofon a krátce pohovoř. Díky všem tvarníkám. To jsme jistí chodili na volejbal, tak vám fajdili, tak pak chodili fajdili. Díky všem fanouškům. Chtěl bych, já nevím, zaspomenout jenom na pár kámošů, kteří tady nejsou, Váňa Machu, Váňa Ohynu, Věra Šlapku, Standa Vokrovi, Dobrota, chtěl bych chtěl poděkovat taky. Vy to slyšet? Dobře. Můžeme ještě víc, ale... Dobře, dobře, já myslím, že jste tady mluvit, ale každopádně vzpomněl na fotbalistu opět on sám řekl, že to byl nejsilnější rok. Že to jsou lidé, kteří se možná nikdo do ty svině slávy nedostal, ale hodně znamenali pro mužstvo. Takže to je Honza Majďák. Já bych ještě jednou poprosil jsem ke mně na toto pódium pana Miroslava Gejzela, obchodního ředitele Baby Volvo, který byl tak hodný, ano, ano. A poprosil bych vás, kdybyste uvedl do svíně slávy skvělého brankaře. Josefa Marvíře! A já jenom řeknu,
Já jsem šel na problém přičít do Martingovici, kdo přeči se vás následně. Potom jsem si jel do svých 26 na okromově. Pojďme do Roměřu a pak jako dítě legendárního trenéra Václava Bendla hrál v Dolbově, Otovicích a Martingovici, hrál až do svých 50 let. Mládež se věnoval v Otovicích a Martingovicích, to znamená i moderátorovi dnešního předávání. Václav Štejnár. Let's go.
Takhle se do Broumová, kde s dalšími trénoval a tým poslední dva roky trénoval ještě v Třinicí. Josef Pajsl i ve vysokém věku hrál halové turnaje, kde byl pravidelně vyhlašován jako nejstarší. Nejstarší účastník Broumová, se hodně máme tam sami. Ivana Grima. Ivan Grim. Začal jsem bojem do 74 části Slovanu Roma, posudně hrál za A tým a B tým a končil zrušením B týmu okolo roku 1995. Potom ještě hrál rok za Olivětín a rok za Třinice. A ty popravdě skončil od roku 2007 do roku 2016. Se věnoval jako trenér pro romské mládeže. V současné době asistentem trenéra u prvního Liberic starší žáky MC Hradec Králové. Ten hraje i jeho dcera Sára. To je další člen Romovské fotbalistické slávy. Ivan Grim. Pavla Michálka. Pavel Michál. Romu Pavel začal trénovat z Romovského fotbalu. Má když v roce 72 a držel u ní jako trenér činou z Romovská 18 let. Vybojíme v prvním domu pokladníka a sekretáře oddílu trénování se vrátil v roce 1994, kdy dva roky rozrost a spolu s Václavem Vítem 4 roky a mužstvo Slovanu Romu v Romovském fotbalu působil 28 let. Pavel Michálek, tohle děkujeme. Tady Kuchta je syn Jana Kuchty, který je ten, který by měl být teď uveden do síně slávy. Takže je-li tu Vojtěch Kuchta, byl bych rád, kdyby byl tak hodně a přišel si sem ze svého tatínka pro idolitovou tašku, která je uveden do síně slávy. Tak, já si myslím, že můžete tleskat i Janu Kuchtovi, za kterého říká můj syn, Vojtěch Kuchta. Který se poučil, kde jste mohli dostavit. Mohli jste dostavit na tento ceremoniál. Převezme místo svého otce všechna pověření k tomu, aby byl členem síně slávy. Takže tohle je Vojta Kuchta. Poprosil bych pana Pavla Hlečka. Pavel Bělobrádek do toho každému, který vstupuje do síně slávy, to jste tady velmi manifestovali a pak samozřejmě ti, kteří tuto akci pořádají. Takže děkujeme doktoru Kuchtovi a tím je Milan Kovarik. A v roce 78 se vrátil do Broumova, ale jenom odkopal přípravy, Broumově následně hrál v SRB, potom ještě v Hejtmánkovicích. Už v roce 79 začal trénovat mladší žáky. Následovalo působení u starších žáků na rostu. Trénování vydržel asi 12 let. S jeho odchovancům jmenu jsme Pavla Krmaše a Ondru Hersána, kteří dotáhli daleko z Broumovské kopané. Děkuji moc krát, díky. Za skvělou práci. Jan Kovarik je poslední, protože uvedeme do síně slávy. Takže máme tam 16 svých osobností, členské lidé tady zůstanou, je to tak. Budu vám k dispozici, můžete jim pogratulovat osobně, můžete se s nimi povídat třeba o tom, jak je to, kdo vám ty hráli aktivně fotbal, byli funkcionáři tady v Broumově, bylo, protože každý rok nebyl úspěšný a tyhle ty chlapy samozřejmě byli u toho, kdy Broumovský fotbal byl nahoře i dole, to je vždycky každé kariéry, každého fotbalisty. Takže já vám moc krát děkuju, že jste se dorazili, zůstaňte tady, protože to skoro nejlepší teprve přijde. A to je fotbal Broumovského mužstva se Spartou. Ještě ráda přidala. Jaká říká, je ta počká tady, že to nejlepší ještě přijde. Nás čeká ještě polčas zápasu jedno ocenění, zvláštní ocenění budeme rozdávat. Jak tam musí bohužel odpracovat odjet, takže uděláme to teď. Jadrs nám absolvuje už třetí rok předávání legend. Mimochodem je autorem almanaku Broumovského fotbalu k 60 letům. Nabízí se teda teďka, že za 10 let, máš na to 10 let, že bys udělal ke 100 letům. Je také autorem hymny Slovanu Broumov. Takže Jardovi Špolákovi udělujeme ocenění za kulturní obohacení broumovského fotbalu. Díky. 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 Díky.
ještě jednu věc. Ten domovský almanach, o kterém mluvil Jan Herzán, tak to je pro mě strašně důležitá publikace, protože to bylo tuším v roce 87. A tenkrát jsem dostal v životě svůj první honorář za to, že jsem něco napsal. To byl právě ten, za ten promovský almanach. A ten honorář, protože tenkrát my, když jsme tady tuto promovskou kopanou něco dělali, tak jsme vždycky dostávali poukázku na párek za 5 korun a mohli jsme si ho tady koupit do jednoho zápasu. A tenkrát ten honorář byl druhý, byla druhá poukázka, to byl druhý párek. Takže to byl můj první honorář. Děkuji, že hraje Humpa zase, skvělý nápad. A tady máme si... Jasně. Takže děkujeme ještě jednou, ta hudba je správně, protože je to hit skupiny Cream, já jsem Champions. Mladenci, kteří pořádají dnešní ceremoniál, tak ještě teď poděkujeme ten, kteří přijali, aby dostali do svými slávy lidi. Jarno. Prosím, že paní starostka se pořádá. Tak ještě poprosím. Paní starostka, policena metody by byla tak ráda, chtěla mikrofon, že ho učí. Děkuju. Je mojí milou povinností předat, já jsem se domluvala komu, takže Jardovi předsedovi, asi předsedovi oddílu a zároveň starostovi města Broumov, pamětní list fotbalovému oddílu Slovan Broumov 90. narozeninám. Zároveň bych ráda poděkovala všem maminkám, přítelkyni, babičkám, které sdílejí se svými syny, vnuky a manželi to fotbalové klání, protože věřte tomu, má to za sebou, není to jednoduché a mě už to začíná znovu, protože náš pětiletý to věk už zase vstoupil na trávu. A je to tak dobře, protože fotbal byl, je a věřte, že bude, což mu přejeme. A já se strašně těším na to, že opět začne derby Broumov, Police a Jarno. My vám to nedáme. Jo, mě to strašně mrzí, ale opravdu nedá se spolu, nedá se nic dělat, ale je to naposled, kdy postoupíme na rozhodu vás. Červoný zvukový můj dneska s Valkou. Řídil Honza Majdák a všechno jste si to už pošel mikrofon před ústy. Vy, kteří jste nerozuměli, řekl, že to je všem Honzu, kteří mají dneska svátek, takže všechno je lepší, všem Honzu, jestli dneska mají svátek. Dobrý den všem, já bych vás chtěl pozdravit za Královéhradecký krajský fotbalový svaz a okresní fotbalový svaz v Mlákově. Chci vás poděkovat všem organizátorům za tuto krásnou dovedenou akci. Musím říct, že jsem vám dělal. Další ocenění na závěr Pecko! No, první se mi rozplajču! Chlapi, děkujeme! Ona, ten už teď byla troška volat. A rozhodnutí za celoživotní příklad sportbalu získává Miroslav Tesárek. Hot!
Počítá. A kdo si čí vody? Tam je tam asi.